Nehádejte se, prosím vás. Teď. Bubu, kdo se hádá? Já tam nejsem. Dejte pokoj, nebo vám tu dám duši a zim jednou ven. Řeču, Bubu, kdo tam půjde? Já tam nejdu. Jděte tam vy. A tam jde volno. Tak půjdeš, nebo nepůjdeš? Nepůjdu. No tak paní, tak se o tom dohodneme po půl noci. Před strážnici stáli plnící. Tři strážnici asi ve tři v noci. Strážníci tři byli v rozepři, kdo zůstane hlídat na strážnici. A že se nepohodli, neměli pohodlí. Se strážníci stáli plačící na ulici sami i strážníci. Zatím, co se strážníci před strážnici hádali, zloději se opatrně na strážnici vkrádali. Lehli si do postelí a dlouho, dlouho mysleli, proč se asi ti strážníci nehádají na strážnici. Zatímco se zloději ke spánku kládají, strážníci raději před strážnici hádají. Dejte si tu pozor! Nehádejte se, prosím vás. Bubu, kdo se hádá? Já tam nejsem. Dejte pokoj, nebo vám tu na mou duši vrazím jednou hned. Řeču, Bubu, kdo tam půjde? Já tam nejsem. Jděte tam vy. Aj tam jde on, no tak půjdeš, nebo nepůjdeš. Nepůjdu. No tak paní, tak se o tom dohodneme po půl noci. Thank you.